Najdi si místo, kde můžeš v klidu sedět. Možná u okna, odkud vidíš kousek nebe nebo stromy, nebo na lavičce v parku, kde svět plyne pomalu. Nech oči otevřené a pohled volně spočívat do prázdna. Nemusíš sledovat žádný konkrétní bod. Jen dovol očím odpočívat, jako by se dívali skrz věci kolem sebe. Neoupívej na ničem. Ať obrazy, světlo a pohyby přicházejí a odcházejí sami. Jakoby tvůj zrak lehce plul, bez cíle. A vše kolem bylo jen filmem, který se může odvíjet bez tvého zásahu. Dovol si nechat čas plynout bez plánů, bez povinností. Tady a teď není potřeba dělat nic. Zhluboka se nadechni a pomalu vydechni. Ještě jednou nádech a výdech. Dech plyne přirozeně. Tělo ví, jak dýchat a ty nemusíš dělat nic. Můžeš nechat myšlenky přicházet a odcházet. Jsou jen návštěvníci. Ty je nemusíš držet. Každá myšlenka je jako mrak, který na chvíli zakryje oblohu, ale vždycky znovu odpluje. A jen tak buď. Poslouchej zvuky kolem sebe. Vnímej, jak tělo dýchá a odpočívá. Nech svět kolem sebe plynout. Vše se může dít, zatímco ty jen vnímáš. Můžeš si říct, tady a teď je všechno v pořádku. Stačí jim jen být. Nech tento pocit prostoupit celé tělo. Vnímej, jak se ve tvém těle i mysli rozlévá klid. Nadechni se do srdce a vydechni s úsměvem. A nech si tenhle klid u sebe, kamkoliv půjdeš.